Tamhle vzadu vedle toho majáku někde parkuje. Tadyhle jsme to celý prošli až takhle nakonec. My jsme původně měli parkovat, ale parkujeme prostě. Tak. Tam je další boj, maják. A tady začíná pláž. Surferská část. Tam je někde paní Fučíková, sbírá muštičky. Kde půjdeme na to kafe. Je tam ještě otevřeno, sice už je končí sezóna, ale...